tak tady jsou totální brikule, vole. Tady jsou total brikule. Mayday, mayday, mayday. Proč to nepad? O, oh, můj bože, tak GG, no. No. Tak jsem dohrál, no. Ježiš, ten umí skákat do boxu a jde to jak Skyler. Ano, v pohodě. Já hraju 1v2 na denní pořád, to horší, vůbec se neslyšte. To nebyl Giannis, to nemo, ne, to nebyl Giannis. Neříkej mi, že to byl Giannis, kámo. To bylo rychlý, jo, ona si vzal zbraň, co? Vot, proč nevzal jeho loot? Ale já si mám rozjebé SMGčkem. Nějak špatně, že jo, to prostě jenom. Bum, tady máš miníčka v kundě. OK. No, děkuju. Nevidím, no, až tohle prohraju. Dobrý, hola jsem ho nevěděl. Bičou, čo. Bum, tady máš svoje shieldy. Bum, tady máš hápka. Vážně mě zkoušíš bloomfightit. Se, ale nemůžete zapomenout to. S tím spravováním, jak jsem říkal, zapomeňte na to. Tady, tak je to broken, to souhlasím. Tak, počkej, bracho, ten beach shield jsem otevřel já, myslím. A nevím, že to naučila máma, ale cizí věci se neberou, bráško. A teď nevím, kam chceš ujíždět, když já mám tohle. Bum, tady máš miníčka. Doufám, že ti chutnal Big Shield, bráško. Chutnal ti Big Shield? Protože teď už zase máš jenom 20 shieldů. Kam zase utíká? Neotravuj mě, ty vole, chceš dostat... A ježa, ne v poli. Nebo? Musí být v poli, ne? Někdo fajtí nás, to nebo ne. Já, ona si. Nevím, jak se jmenoval. Tak, pojď. Takový hlasky neměl, ale to možná... To je tak, canka. Tak teď jako... Bráško... Já to fakt miluju, ty lidi. Jsem rád, že tejpek, který ho pušu, mě jde grýfat. Pojď sprayovat. Pojď na ně týmovat, dělej. Pojď na ně týmovat. Kamo, halo! Ne, ty seš braindead, kamo.
Ty vole, ty seš hloupej kokot, to není možný. Kamu můžem na něho prosím jít týmovat? Ne. Ty budeš prostě dál hloupej. Ty budeš prostě dál hloupej. Ty seš už, ty už seš tak narodil, že? To je extrém, ty vole. Kamo, proč se musím každý den řešit pojebaný kretény, ty vole, v té hře? Jako ten nade mnou prostě nechce vyhrát ten fight, nebo... Braško, proč to děláš? Proč grifuješ sám sebe? Proč grifuješ sám sebe? Já to absolutně nechápu. Proč to děláš? Proč bys grifoval sám sebe? Proč prostě? Ty lidi prostě neumí... Nevím, my jsme dva tejpci zaboxovaní nad sebou a týpek jde do zóny. Toho prostě nemůžem sprayovat? Teď přece kdyby ho sprayoval, tak ho zabijem a pak můžem fightit. Tak je mi líto, ty vole, že jsi prohrál fight, protože je hloupej. Se nebudu bavit, konečně chcípl tady ten týpek, kterýho jsem hantil půl hodiny, ale není to tak zas easy. Braško, můžu tě použít jako můj refresh? Díky. Moc si to vážím, šéfe. Ok, nevím jak mě hituje. Tady vezmu metky. Nevím jak mě hituje. Vážně? Kolik jako tady je lidí najednou? Že bych asi vezmu miníčka, ale to bude lepší než medkit. Jeden medkit stejně nestíhám popnout. Jakoby nevím, proč mě spraduje týpek, který je tam někde pod mostem. Když je totálně mimo zónu. Dobrý, nechte mě prosím rotovat. Nestřelíte mě dozad, nebuďte hloupí, musíte taky rotovat. Já ho prostě vyrampuju, ne? No. Ty vole, ty seš... Tady já si jdu vyhledit ty tejpky, já se s, tady s tebou nebudu srát, vole. Já si myslím, že tady budu, vole, s tebou build fighty do high. Jsem se posral, ne, brácho? Dej mi refresh. Refresh. Ježi, on ho někdo vyžere. Potřebuji ten kill. Nice. Co děláš ty? OK, chtěl jsi to, mám tě upíči už. Ježiš, máš štěstí, tyhle, že jsem si nevšiml, že tam máš díru. Kamo, jaký je to pocit si sám sobě grifovat hru? Píčo, já jdu o tebe pryč. Tak to je extrémně hloupej kokot. Tam s ním nehodlám cokoliv dělat. Takzvaně odmítám spolupráci s tím tejpkem tam na tom háji. Protože je totálně ožralý, ty vole. Já jsem fakt nemohlám dofajtit v lejtu. Jako bych si pohodil tou huntingou. Infantry, proč tomu říkám hunting? To je ten, co krankoval se mnou háji? Jestli jo, tak mu dejte bídu za mě, díky moc. Dík šéfa.
No, tak tohle bude hodně nepříjemný, ale... Tohle bude hodně nepříjemný. On to přežil? Nebo to je někdo jiný? Čete, kde je tohle? To je ten, s kterým jsem krankoval high? Ježiš, vážně. Kámo, on má double barrelku, já ho jebu. Já jsem čekal. Jsem proto jsem ho nechtěl byl fightit. Čaukuju. Tohle byla docela stresující hra. Sorry, jestli jsem byl toxic. No, každopádně infantry je broken, no, docela. Infantry je docela broken. Ty píčo. No. Zajímavý, GG. GG, GG.